Teď se podíváme na patologie nadledvin. Nadledviny mohou syntetizovat nějaké hormony, například glukokortikoidy jako kortizol, mineralokortikoidy jako aldosteron nebo estrogeny či androgeny. Máme patologie kůry a dření, když kůry nějaké nekrózy, záněty, hyperplázie nebo nádory. Té patologie tření nadledvin, tak tam hlavně bude hyperplázie, to bývá často u men syndromu, nebo nádory jako třeba neuroblastom nebo feochromocytom. U ledvin hlavně budeme rozeznávat nějaké syndromy a to budou vlastně adrenokortikální syndromy buď hyperfunkční nebo hypofunkční. Teď se podíváme zde na ty hyperfunkční, když náš příběh je, že tady máme že jo, takovou šipku velkou hyperfunkční a ta musí být strážena a je strážena různýma tady těma človíčkama. První se podíváme na Cushingův syndrom. Když vidíte, že to budou tady tíhleti čtyři, protože si jsou podobní, všichni mají u sebe kuš, protože vlastně chrání že jo, tady tu naši šipečku, mají kuš, takže od toho Cushingův syndrom. A kdy se jedná o hyperkortizolismus, že máme hodně kortizolu, proto vidíte, že na tričkách mají káčka, jakože máme hodně kortizolu na sobě. A je to nebo můžeme to dělit na centrální formu toho Cushingova syndromu. Vidíte, že on je vlastně, to je tady ten, který je vlastně v centru u té šipečky, v centru našeho obrázku, takže centrální. Což teda znamená, že je hypersekrece adrenokortikotropního hormonu, třeba adenomem hypofýzy nebo adenokarcinomem, že vlastně je to z centra, z CNS, jo? Tady vidíme tu sekreci nebo ty stimuly pro to. Potom máme periferní, tak vidíte, že tady ten je v periferii oproti tady tomu a to bude teda, že ta sekrece bude z těch nadledvin, že jo, tohle bylo z hypofýzy, tohle je z těch nadledvin a bude to prostě třeba nějakým adenomem a karcinomem a tý kůry těch nadledvin, odkud se produkuje kortizol a podobně. Potom můžeme mít nějaký paraneoplastický. Potom, takže vidíte, že tady ten si čte náš klasický časopis pro nějaké paraneo nebo pro nějaké neoplázie. Proto teda neoplastický, prostě nějaká ektopická produkce, jo. A nebo jatrogenní, takže tady vidíte, že tady ten má nůž a ten vlastně značí, že většinou to, je, to s tím nožem dělá někdo něco, nějaký doktor. To je u našich videí, že jo, takže nějaký jatrogení. No, potom máme hyperaldosterismus, což je Konův syndrom. Takže tady vidíte, tohle nám začalo tady tíhleti tři, kteří mají tvar konusku, takže jako Konův syndrom, kdy to můžeme mít jako primární nebo sekundární, kdy primární to jsou buď nějaké neoplázie, takže vidíte, že oba dva si tady čtou spolu, nebo nějaký hyperplázie, tady ten má že vyplazený jazyk, takže to je hyperplázie. Pak tam může být nějaký vzácný familiární hereditární formy a pak sekundární, které vidíme tady. A vidíte, že něco lije ven, což znamená, že bude vlastně snížená renální perfuze, že prostě ta nebude, že jo, tady ta, řekněme, voda, krev, cokoliv, prostě ta tekutina tělní bude snížená, takže ta perfuze bude snížená a bude teda docházet k arteriální hypovolemii, k edému a prostě řekněme, jakože to bude indukovat ten náš systém, aby zvýšil hladinu reninu a vlastně renin angiotenzin aldosteron systému a došlo samozřejmě k vyrovnání vlastně té hypovolemie vazokonstrikcí. Takže vlastně sekundární až tady tímhletím vlastně tím s tou zpětnou vazbou. Teď se podíváme už ještě jenom, jak vypadá ten Cushingův syndrom, kdy často to bývá měsíčkový obličej, to určitě uslyšíte strašně často, kdy vlastně tady máme centrální obezitu, ale ty končetiny bývají většinou hodně hubené. Taky strie se tady vlastně objevují, může být vlastně poruchy menstruace, celkově jako nějaký neuropsychický problémy a nějaká pletora, takže tady vidíte, jak je takový červený. Teď se můžeme podívat na ten hypofunkční adrenokortikální syndrom, kdy ten hypofunkční se opět dělí na vlastně nějaký primární a sekundární. Ten primární, tak to je při nějaký primární adrenálním onemocnění. Může to být nějaký fibrozy, proto tady vidíme klasicky našeho fibrocyta. Fibrozy a to můžou být jako třeba amyloidózy, sarkoidózy a podobně, kdy prostě máte fibrozu, že jo, v té těch nadledvin, takže oni prostě zanikne ta jejich endokrinní funkce. A potom tam můžou být nějaký metastázy, takže náš klasický znak pro metastázy. Vidíte, že má mečík, takže autoimunitní onemocnění, za to můžou nebo prostě nějaké infekce. To je to primární. Když se podíváme na to sekundární, tak tady vidíte, že jo, zase opět
naši hypotalamo-hypofyziární prostě systém, takže nějaké onemocnění tam, klidně nějaká TBC jako sarkoidóza, a nebo to může být třeba, pokud pacient bere steroidy, protože pokud užívá dlouhodobě steroidy, tak tělo si vlastně myslí, že už žádný nepotřebuje, protože je furt má. A ono samovolně stlumí výrobu, řekněme, těch steroidů. Takže pokud my je budeme užívat, tak tělo je i stlumí, což je takový docela zajímavý. Tu akutní pak můžeme dělit, tu primární pak můžeme dělit na akutní anebo na chronickou. Podívejme se teď na tu akutní, když ta bývá potenciována například při stresu, tady vidíte, že ten kluček má kruhy pod očima, je takový celý nevraživej, takže prostě při stresu, tak dochází právě k adrenokortikální insuficienci, nebo pokud náhle vysadíme steroidy, jo, vidíte, že do nich kopa, že je vysazuje, a pokud my vysadíme ty steroidy, tak jak už jsem říkala, to může souviset s tím, že nastane, pokud my je bereme, tak nastane normálně, že už se nebudou produkovat, a pokud my vysadíme, tak ani to tělo je nebude produkovat, takže jich najednou prostě budeme mít méně, takže to je docela akutní. Nebo to samozřejmě může být i z toho důvodu, kdy prostě my normálně nemáme ty steroidy a taky teda bereme jako kompenzaci, a pokud je vysadíme, tak samozřejmě klasicky je nebudeme mít. Pak máme primární chronické, tu vidíte naše prasátko, chrochro, takže chronické, kdy tady se bavíme o Addisonově chorobě, což je nedostatek vlastně všeho, jak, co produkuje vlastně kůra těch nadledvin, což jsou androgeny, mineralkortikoidy, glukokortikoidy, kdy dochází nějaká slabost a únava, je vlastně anorexie, takže vidíte, že je hubený, nějaká nauza, tak vidíte takové ty hvězdičky okolo hlavy, když se někomu točí hlava, zvracení, průjmy, jo, celkově prostě tady tyhle ty symptomy gastrointestinální, když tady u Addisonovy choroby bývá takový typický hyperpigmentace kůže, což tady znamená toto. Je to v důsledku právě toho, že se zpětnovazebně zvýší produkce toho adrenokortikotropního hormonu. Takže bylo to taky melanocyty stimulujícího hormonu a podobně. A celkově tady můžeme potom vidět nějakou hyponatremii, hyperkalemii, hypotenzii, hypovolemii, hypoglykemii. Jo, ta hypovolemie prostě nemáme ten aldosteron, takže že jo, nemá co dělat tu vazokonstrikci a podobně. Celkově pak dochází k nějakému rozvratu toho minerálního hospodářství.